Sledujete pořad Host dne a tentokrát jsem si pozval českého zpěváka, baskytaristu a zakladatele punkové kapely Plexis Petra Hoška. Ahoj. Čau. Punk's not dead, Petře, tím bych asi začal, je to nesmrtelná hláška. Proč to říkám? Protože ty jsi minimálně dvakrát přežil vlastní smrt. My jsme si říkali, že se o tom zas tak moc bavit nebudem, ale já řeknu, že je to asi 2 roky zpátky, kdy jste bourali s kapelou na Štědrý den cestou z koncertu v Třebíči. Proto ta jizva 40 stehů na hlavě. Vůbec zázrak, že si to přežil, asi to moc vážím, že jsi tady, že to dopadlo, jak to dopadlo. Jednou větou, co se stalo? Nebo toho? Bylo to samozřejmě prostě pro nás to bylo jako zničující, bylo to prostě nám velmi jednoduše, prostě nám v plný rychlosti nám vlítalo pod auto prostě divoký prase 150 kilový a prostě nešlo to ubrzdit, jo. Já se na to strašně rád vzpomínám, protože jako mě se auto vystřihávali hasiči, prostě jako ta holka bohužel po smrti, no. Taky jako nehezký vzpomínky, no, prostě. No. Teď se cítíš jak, prosím tě? Teď se cítím úplně výborně. Ježíš, teď to ze mě spadlo. Půlnoční rebel kráčí městem a všechno, co má sebou, je jenom jeho víra. Nerozlíží se kolem sebe, nezajímá ho nic, to je jeho síla. Je to text tvé písničky, který se k tobě poměrně dost hodí, nebo já si to myslím, protože možná díky tvé víře to dopadlo. Jak to dopadlo? No jasně, no. Jo, tak... to si říkám. A pak teda ještě, než začneme vůbec o muzice. Mě teda zaujala další věc z roku 1987, ty si na vojně dostal někde opušťák, udělal si velký mejdlo a tak jsi jako řekl, že vyskočíš z 6. patra, kluci zavřeli okno, tebe to evidentně nezastavilo, tehdy si proletěl tím sklem vlastně, doletě ještě jeden z kamarádů chtěl jaksi zvednout a pomoct ti a spíš tě naopak schodil do silnice, auto, tam tě přijalo ještě auto. Takže já tomu vůbec nerozumím, 48 tam... zlomenin, půl roku na vozejku, komplet v sádře, to je velký punk. Jako no, jestli tohle to zrovna je punk, tam bylo spíš takový to zabejčení, já jsem jako v žádném případě se už nechtěl tam jako vrátit zpátky nikdy v životě, prostě na to, do té gumárny, prostě tak. Tenkrát prostě to bylo jedno, kdyby to skončilo prostě jako jinak, tak holce nám dělat prostě, byl to takový jako spíš protest proti tomu, jako už. Prostě už tenkrát, že mi tam nedostanou. Tak, a co se podařilo? Konec veškerých protestů, rok 2019. Ano. Takže pivko zase chutná, jo, já jsem četl někde v rozhovoru, že si dáváš třeba i 20 kousků denně, to mě přišlo docela zajímavý, a kdybych si to dal, tak už tady nejsem. No, 25. Ale co mě zaujalo, tak je to, že vlastně ten tvůj start té kariéry, jestli tak můžu říct, vůbec skupinu Plexis odstartoval kamarád z Abraxas tehdy, protože ty si dělal bedňáka Abraxasů a Slávek Janda ti tehdy řekl, jestli chceš do konce života tahat bedny, anebo taky hrábneš do strun. A ty si hrábnul. Bylo to tak, nebo jak to vlastně vzniklo? No, jako jsi velice blízko, jako máš docela fakt dobrý informace. Bylo to opravdu tak, že jsme hráli někde ve Zlíně, tuším, že to bylo. A bylo jako, prostě ta zvuková zkouška byla jako další, prostě já jsem tam jako připravil něco s kabelama, Slávek tam zkoušel prostě něco na tu kytaru a říkal, hele, prostě mladej, pojď sem zkusit tu kytaru a zahraj si něco, přece nebudeš, přesně takhle, přece nebudeš celý život tahat bedny. Ty vole, ještě řek. Ty vole, no tak na to tenkrát se hodně volovalo, tak dělal to, byla oblíbená hláška. No a prostě tak jsem jako poprvé v životě držel jakoby toho Fendera. Zkoušel jsem jako takovou písničku, jsem měl, žeru si jabko měkká družina, červ na mě čumí blbejma očima a přidal se celý Abraxas jako vyzařil. No a to mi tak nějak jako úplně teda předlátil život. Tak už jsem věděl, že ty dráty nechci tahat teda, jako, že mě to víc baví ještě z druhé strany teda. Jako. A teď velkým střihem vlastně k tomu dnešnímu roku, teď slavíte na scéně kolik přesně? 35 let, což je hrozný. Ta 30 let. Jste děs a běs. Chápeš to od té chvíle, co se zahrábil vlastně do těch strun? 35 let děs a běs. Tak 35 let. Vy budete samozřejmě slavit. Já tady mám spoustu vašich letáčků, skupiny Plexis, 35 let na scéně. Budete slavit konkrétně 31. října. Ano. Bude to v 8 večer. Asi cirka. A bude to v Lucerna Music Baru. Ano. Je to ano, tak? Ano, je to tak. Na co se těšit? Petře, co tam, to bude asi velká rebelie, ne? Já myslím, že tak lidi se můžou těšit asi na nás hlavně, pak samozřejmě na naše kamarády z PUM, který tam křtějí desku, Just War a Telex a bude tam spousta prostě známých, který se jako dlouho neviděli. Vystoupí tam s náma na dvě písničky, náš původní kytarista Johnny Chaos. A jako těšíme se na to všichni prostě, tak hlavně jako spíš, aby ty lidi přišli a
uděláme Mazdec, protože to svět neviděl. To, tomu docela věřím. Ty jsi mi vlastně říkal před tím rozhovorem, že teď, co se týče živých koncertů, se vám poměrně dost daří. Jo, teď se jako hodně sedlo a má to docela drive. Jako no. Jak probíhá jako koncert skupiny Plexis? Všichni mají punky na hlavě, pankáče, vlasy. To jako, hele... Paří se. Jak se tomu říká, jak se tam... Pogování, ne? Nebo... No, já mám vždycky, jako zatmění, že vlastně já jsem velký trémista. Do dneška, jako. Takže prostě před koncertem chodím jako sem a tam. Jakmile vlezu na pódium, tak mám prostě jako zatmění, prostě blikanec takový takzvaný. A prostě najednou je po koncertě a teď vidím prostě jako ty líp. A já teda taky. A jo, takže já prostě ty koncerty, já se v podstatě jako strašně užívám. Ale jsem jako v podstatě v jiném světě, úplně prostě najednou prostě seš napojený na ty lidi prostě a dáváš prostě úplně veškerou energii prostě jim jako. Ne, to je úplně skvělý, já tomu úplně rozumím. Mimochodem, já jsem to vlastně četl, je to 2 roky zpátky, co ty si oslavoval kulatiny. Bylo ti 50 let a vy jste to slavili v Lucerně, ne? Tak to bych se vám nesměňoval. Proč? Tak já nevím, tak já se furt cítím na 25. Je takhle, je ten věk, že bys dobře, no tak jste slavili tvých 25 v Lucerně, byl to velký koncert. A 2 dny potom teprve vlastně ty jsi jako vstřebal, jaký to bylo a došlo ti vlastně až za 2 dny poté, že to bylo dobrý. To jsem někde čet. Protože jsi to neuměl zhodnotit vlastně v tu chvíli, to byl asi ten blikanec, byl si v jiným světě. A pak to trvá, ještě ta emoce tam. Ten blikanec byl trošku delší, no právě jsem až po těch 2 dnech jsem dostal teda pořádnou kocovinu ze svou vinu, že asi byl teda jako fakt jako velký mejdan, jako, že jsme jako docela jsme to důstojně teda oslavovali, bych řekl. Kolik koncertů vy tak dáte třeba za rok? Hele, to takhle zavět to jako nevím, ale prostě hodně, no, prostě jako nejezdíme jako, že úplně, že bychom prostě jeli furt každý den nebo takhle prostě, ale já nevím, nějakých tak třeba 50-60. Poměrně dost, 50-60 no, koncertů. A jsou nějaké novinky ještě, které bychom měli vědět? Hrajeme novinky, vlastně úplně poslední dneska, co vyšlo, no už je taky už trošku fousatí, už jsou to svoji 2 roky, to byl Kašpar v Nesnázích. A teď jsme vydali jako vlastně na vinilu takovou nejúspěšnější, co jsme udělali v této sestavě, to je vlastně se jmenuje To. A právě jako nikdy nevyšla na vinilu, tak teď si jako lidi můžu, ne, na tomhle tom koncertě bude, je jich jenom 500 kusů, takže neváhejte. A počkejte, že to bude na vinilu teda, jo? To už je, ale jako je to hlavně na tomhle tom koncertě se to bude jako vlastně prostě prodávat, no. Ale jinak samozřejmě je to vždycky o tom, jako, že nemá smysl prostě jako tlačit se prostě pak v té zkušebně jako dělat, tak co to budeme hrát a prostě a najednou přijde prostě nápad. Hele, něco mám, prostě musím něco sejít v té zkušebně a zkusit něco. Než se prostě scházet každý prostě týden a prostě buď si obehrávat staré věci, anebo a co by se zkusil tohle to, nebo tohle to, ne, tam. Jo, to musí být prostě, to musí přijít. Jakože prostě, spontánní to musí být. To musí spontánně, to musí prostě přijít a pak to jako musí to vylézt. Jako. No ale teď už určitě vylezlo to, že, co budete hrát konkrétně 31. října. To určitě můžu, bude to takzvaný průře s repertoárem. Za 35 let. 35 let, jo. Takže jako lidi už uslyšejí všechno možný i nemožný. A spíš to možný teda, abych už... A prostě bude to dobrý, jako si myslím a... Strašně se na to těšíme, celá kapela, prostě tím žijeme. Prostě. My budeme držet palce, já strašně přeji, aby se to povedlo, což se určitě povede. A myslím si, že čas vypršel, já bych si s tebou povídal strašně rád ještě o veškerých věcech, protože jsi strašně zajímavý. No tak dalo by se kecat jako, že... Ježišmarja, no. 5 dní. přesně. Říká Petr Hošek, pankač tělem i duší a zároveň frontman skupiny Plexis. Já ti moc děkuju, Petře, že jsi došel. Děkuji za pozvání. Moc si toho vážím a hlavně, ať se to povede. Ve čtvrtek 31. října v Lucerna Music Baru, přátelé, přijďte oslavit 35 let na scéně, na hudební scéně skupiny Plexis. A vy se mějte krásně, budeme se těšit zase příště u pořadu Hozné tady u nás na televizi Praha. Na viděnou.